Zdravím, tentokrát jsem se rozhodl pobavit o tématu, ke kterému jsem se původně nechtěl vůbec vyjadřovat. Ale nevydržel jsem to. Je to jako když před vás položí čokoládový dort, vy si řeknete, že si dáte pouze jeden kousek a pak to necháte být, ale za 20 minut před vámi leží pouze prázdný tác s pár drobky a vy se válíte na gauči s pupkem tak nadspaným, že pokud byste se převalili na břicho, tak okamžitě z gauče spadne zrazem. Říkal jsem si, Honzo, nech to být, nebav se o tom, ale mám prostě velmi slabou vůli a nevydržel jsem to. A o co tedy konkrétně jde? O takzvanou vysokou školu života. A co to vlastně znamená? V podstatě to, že člověk nesází na klasické formální vzdělání, ale místo toho volí své zkušenosti a selský rozum. Jinak řečeno, člověk k tomu, aby byl inteligentní a rozumný, nepotřebuje univerzitní diplom. Ano, je bezesporu pravda, že spousta lidí, kteří nemají vysokou a někdy dokonce ani střední školu, je vysoce inteligentních a stejně tak je pravda, že diplom automaticky neznamená, že jste rozumná a skvělá bytost, ale musím vás malinko zklamat, protože ne vždycky stačí pouze vysoká škola života. Je spousta situací, kdy vám selský neboli zdravý rozum pomůže. V běžném životě jde o extrémně důležitou věc, abyste nebyli za... Vlastně bych si přál, aby více lidí selský rozum mělo, protože mám pocit, že hromada lidí má něco selského, ale rozum to rozhodně není. My Češi jsme specialisté na selský rozum. Stačí se podívat na Facebook a zjistíte, že hromada vašich přátel jsou experti na sociologii, politologii, ekonomii, geopolitiku, psychologii a během různých sportovních událostí, jako je například hokejové mistrovství světa, jsou také vynikající, pokud jde o strategii sportovních utkání. Je to ale poměrně zajímavé. Jedná se totiž často o osoby, které stěží dokončily základní školu a pokud chtějí dát dohromady jednoduchou větu bez ruky, tak je to pro ně stejně náročný úkol, jako pro Kim Kardashian nezveřejnit 10 minut fotku svého pozadí. Určitě vám neuniklo, že se aktuálně objevila hromada imunologů, virologů a epidemiologů. Bohužel zuří pandemie COVID-19 a je překvapením, kolik lidí tomuto oboru rozumí. Já jsem tedy asi na základní škole zrovna chyběl, když se probírala expertní virologie, ale hromada lidí asi ne a očividně tomu rozumí víc, než já rozumím jídlu. A já mu rozumím opravdu hodně. Můžete si všimnout, že pokaždé, když se objeví názor nějakého odborníka, který má před jménem i za jménem tolik titulů, že jeho samotný podpis zabere asi 30 minut, tak se v komentářích vyrojí hromada zpráv od lidí, kteří sice nemají 5 vysokých škol a 20 let praxe na infekčním oddělení, ale mají vysokou školu života a to stačí k tomu, aby věděli, co funguje a co nefunguje a jak porazit COVID. Oni možná nemají diplom, ale mají tohle. Selský rozum. Jasně, sebevědomí je pěkná věc, ale odsaď pocaď. Pokud by například mechanik zemědělských strojů chtěl řešit epidemiologii, je to podobné, jako bych se já zabýval dietologií nebo sexologií. Já mám jednoduchou filozofii. Nekecej do věcí, kterým nerozumíš. Nic víc, nic míň. Teď mě ale napadla otázka, pokud bych potřebovala vyoperovat apendix, spolehnu se na lékaře s praxí nebo na někoho, kdo stěží dodělal 7 tříd základky, ale má vysokou školu života. Těžká volba, těžká volba.